Ahoj a dobrý den, vítám vás u třetího videa o sebeřízeném vzdělávání a o svobodě učení. Děkuji za zpětné vazby i k minulému videu, jsem ráda, že to dává nějaký smysl, to, co říkám. A jak jsem říkala minule, tak dneska bych ráda mluvila o tom, co to vlastně sebeřízené vzdělávání a unschooling a svobodné vzdělávání je, kde všude se to může odehrávat a proč si myslíme, že je to tak důležité. Sebeřízené vzdělávání spočívá v tom, že si každý člověk, bez ohledu na to, jestli je to dospělý nebo dítě, protože dítě je taky člověk, řídí své vzdělávání sám. Spíš než nějaký cílový stav, je to proces. Je to život. Je to, co se nám stane, když se narodíme a vlastně ještě předtím v děloze se miminko naučí spoustu věcí užitečných pro život potom mimo dělohu. A jakmile se narodí, tak dneska už všichni víme, že novorozenec není slepý a hluchý, ale že dokáže třeba sám najít cestu k bradavce. Je prostě evolučně, geneticky vybavený k tomu, aby se učil hned od prvního nádechu a, jak jsem říkala, vlastně i ještě předtím. Sebeřízené vzdělávání je tedy proces získávání znalostí, vědomostí, hodnot, dovedností, které vedou k naplněnému, smysluplnému a spokojenému životu. Není to tedy nějaká vzdělávací metoda, je to prostě styl života mnohem víc, než nějaký princip, podle kterého děti učíme. Protože sebeřízené vzdělávání a sebeřízení, svoboda a zodpovědnost prostupuje celými našimi životy, nejenom tou oblastí vzdělávání. Není to náhodou novinka, co si vymýšlejí ty lesany a biomatky a biotaťky a alternativci. No, my si myslíme, že je to přesně naopak. Protože pro nás je alternativa a experiment vlastně povinná školní docházka, která probíhá třeba 150 let posledních, ale předtím stovky tisíc let od začátku, kdy se tady objevil člověk, vlastně všechna zvířata jsou evolučně vybavena k tomu, aby se učila. Kdyby se nic neučila a nereagovala na prostředí okolo sebe a nepřizpůsobovala se mu, bylo by to evolučně nevýhodné. Sebeřízené vzdělávání je tedy vrozené všem, lidem i zvířatům. A všichni ho známe, protože to je to, co jsme dělali celou dobu předtím, než jsme nastoupili do školy a co děláme celou dobu od té doby, co jsme z té školy odešli. Nebo snad vaše vzdělávání skončilo tím, že jste opustili brány školy? Když totiž děti vyrůstají v bezpečném, respektujícím a podnětném prostředí, mají možnost následovat své vášně a zájmy, pak se naučí vždycky přesně to, co v dané společnosti, v které žijí, potřebují. Protože děti se chtějí přirozeně zapojit do života okolo sebe, nejenom do života rodiny, ale i do života širší komunity, v které žijí. A navíc se to naučí ve chvíli, kdy jsou na to vývojově připraveny, jak psychicky, tak fyzicky. A hlavně jsou hnány vnitřní, nikoli vnější motivací, což je pro učení a pro mozek mnohem efektivnější. Děti jsou přirozeně zvědavé, zvídavé, hravé, a chtějí se zapojit do toho, co se děje okolo nich. To až posledních několik set let je vzdělávání vnímáno jako něco, co se odehrává pouze na konkrétních místech, v konkrétních budovách, s konkrétními lidmi a něco, co musí být řízeno centrálně, zhora, někým moudrým, nějakými odborníky. Pojďme změnit to paradigma. Vzdělávání je všechno, co se odehrává okolo nás. Je to život. Součástí sebeřízeného vzdělávání mohou být i školy, klidně i ty úplně běžné. Pokud si je dítě samo vybere, a pokud je v nich dobrovolně. Dobrovolnost je totiž v podstatě to nejdůležitější slovo v sebeřízeném vzdělávání. Možná cítíte, že byste chtěli svým dětem tuhle cestu dopřát. Že byste chtěli je nechat vzdělávat se sebeřízeně. Ta cesta není jednoduchá, i když v konečném důsledku ve finále je to vlastně ta nejjednodušší cesta, protože vytváří to, co pravděpodobně všichni chceme. Vzájemně respektující, nenásilný, důvěryhodný vztah mezi námi a našimi dětmi. Rosteme a učíme se společně s dětmi nejenom věci jako matematiku, ale hlavně otevřenou komunikaci, empatii, vnímání jeden druhého, vnímání ostatních. Učíme se společně i reagovat na to, jak se na tu naši cestu dívá ta většinová společnost. Setkáváme se s nepochopením, někdy i s agresí a učíme se nebrat si věci osobně. Učíme se mluvit
komunikovat tam, kde to dává smysl. Postupně bereme zpátky zodpovědnost za svůj život a necháváme zodpovědnost za životy našich dětí na nich. Jsme tam pro ně, jsme průvodci a ochránci bezpečného prostředí tak dlouho, jak děti potřebují. Od nás, rodičů, vyžaduje sebeřízené vzdělávání opuštění právě toho starého paradigmatu, že vzdělávání je proces, který může zajistit jenom škola a že někdo jiný je kompetentní k tomu, aby dětem určoval, co se mají učit a kdy. Vyžaduje to předat dětem tolik zodpovědnosti, kolik v danou chvíli sami chtějí. Být tu pro ně a respektovat, že ne vždycky se chtějí učit to, co my zrovna považujeme za důležité a dobré. Důvěřovat jim a otevřeně komunikovat o svých straších a obavách a zároveň pracovat na sobě a zkoumat svoje strachy a obavy a způsoby, jakými je můžeme opustit. Možná se snažit být co nejlepším člověkem a žít tak, aby se dítě k nám rádo přidalo. A sami uvidíme, jak dítě psychicky, emocionálně a sociálně sílí a jak se úplně přirozeně vydává do světa čím dál tím dál a přitom ví, že u nás vždycky najde bezpečný přístav. Pokud vás zajímá vědečtější pohled na sebeřízené vzdělávání, mrkněte na odkazy pod videem. Týká se to hlavně Petra Greye a jeho studií o sebeřízeném vzdělávání a Jany Nováčkové, která už mnoho let pracuje jako psycholožka a je to spoluzakladatelka Respektovat a být respektován a ví strašně moc věcí o tom, jak funguje mozek, co je pro učení dobré a co ho naopak brzdí a co mu přímo brání. Sebeřízené vzdělávání se může odehrávat ve svobodné škole, může se odehrávat doma, v centrech sebeřízeného vzdělávání. Můžeme využívat úplně všechny zdroje, které nám nabízí svět okolo. Někteří s dětmi hodně cestují, jiní si zakládají různé skupinky pro domácí školáky. Nutným předpokladem je ale vzájemně dobrovolné vzdělávání. To znamená, že neexistuje žádný povinný předmět ani žádné povinné kurikulum. To, kam dítě chce dojít, si určuje dítě samo. A vůbec to nemusí být cíle, které známe z rámcového vzdělávacího programu nebo z učebnic. A dokonce může trvat dlouhou dobu, než dítě nějaký skutečný pro nás, skutečný cíl opravdu najde. Děti jsou děti a potřebují si hrát. A hra je nejvyšší forma učení. Důležitý je ten proces a naše důvěra a respekt k tomu, že se dítě vyvíjí vlastním tempem. Důležité je, že ho nesrovnáváme se sousedovic s Aničkou nebo s Pepičkem z ulice od vedle. A nesrovnáváme je ani s jeho sourozenci. Moje děti se naučily třeba číst obě sami, syn ve 3 letech a dcera v 6. A protože jsem to viděla, byla jsem u toho, vnímala jsem ten proces, tak dneska už vím, že děti se naučí číst ve chvíli, kdy to potřebují, kdy jim to dává smysl a kdy jsou na to hlavně připraveny, kdy je na to připravený mozek. Pokud je do toho nutíme dřív, než mozek je připravený, tak můžeme napáchat mnohem víc škody než užitku. A stejně jako se čtením je to ze vším ostatním. Ve chvíli, kdy se dítě rozhodne, že bude veterinář, my jsme tu pro něj, abychom mu pomohli zjistit, co všechno k tomu potřebuje. A pak, protože si přejeme, aby dítě dosáhlo svých cílů, ne těch našich, mu budeme nápomocní v tom, aby našlo cestu, jak k tomu cíli dojít. Sebeřízené vzdělávání je podle nás přímým předpokladem sebeřízeného života. A taky celoživotního vzdělávání a přímo podmiňuje svobodu člověka. Svoboda je zase nutným předpokladem skutečné zodpovědnosti, protože skutečně zodpovědní za svůj život můžete být jenom tehdy, když vám tu zodpovědnost nikdo nebere, když sami zjišťujete, co je dobré, co je špatné, co je morální, co je neetické. A za vaše činy nese to zodpovědnost jenom vy sami, nikdo jiný. Pokud zodpovědnost za svůj život předáme někomu jinému, pak se vlastně stavíme do role oběti a přiznáváme, že nemáme moc, skutečnou moc nad svým životem. A to si myslím, že není pro život úplně šťastná volba. Další důležitá věc je, že svět se strašně rychle mění. Za posledních 10 let se změnil hrozně moc. Vznikla velká spousta zdrojů pro učení. A škola a ten moloch školství nedokáže a nikdy by chtěl
tak rychle reagovat na měnící se svět. Děti ztratí ve škole obrovské množství času, které by mohly využít lépe k většímu rozvoji. Není to škoda? Další věc, kterou sebeřízené vzdělávání učí a poskytuje, je takzvaná self-efficacy. Někdy se to do češtiny překládá jako vnímaná osobní účinnost. A jde v podstatě o sebedůvěru ve vlastní život, ve vlastní schopnosti, v to, že mám kontrolu nad tím, co se s mým životem děje. Ve chvíli, kdy má člověk nízkou self-efficacy, tak se mnohem snadněji propadá do úzkostí a depresí. Peter Gray o tom taky napsal článek, odkaz bude zase dole v popisu videa. Děkuji vám za pozornost, budu moc ráda zase za zpětnou vazbu a pokud vám to dává smysl za sdílení tohohle videa. Mějte se krásně a buďme svobodní a sebeřízení.